Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou N3, začneme prvním cvičením. Zadání již máte přečtené, takže jsem slyšel, ano, přečti sloupce, ale tyhle ty sloupce se nám nějak posunuly. Oni vypadají spíš jako schody. Poslední písmeno horního slova. Je shodné s prvním písmenem slova, které je pod ním. A tady to platí také. No a když si prohlížím ta slova, tak jsou to ta náročná slova, kdy musíme najednou přečíst tři písmena. Připravíme se na to pomocí motýla. Nadechněte se a čteme společně. Jan. Výborně. Zase, společně. nos sen len nes sin lu bien. Nas. Ton. Nam. Maj. Takže jsme si pomocí motýla připravili slova ve cvičení a nyní celé cvičení přečteme zase společně. Tak, připravte se. Nádech a čteme. Jan nos sel. Výborně. Zvládli jste na jeden nádech. Druhé schodiště, druhé schody. Nádech. Len nes syn. Dobře, připravte se na třetí schody a čteme. Lůj jen nás. Závěrečné schody. Tón nám má. Tak prosím, přerušte video, ještě si jednou, dvakrát cvičení přečtěte, vraťte se, ještě nás čeká jedno interaktivní cvičení. Držím vám palce, ať vám to jde. Výborně, děkuji, máte nacvičeno, šlo to. Tak se pustíme do ubíhajícího textu. Čtěte Jan nos Sen. Len. Ness Sin Louis. Yen. Nas. Ton. Nam. My. Děkuji. Já si myslím, že jste se zlepšili ve čtení těchto náročných slov. No a těším se už s vámi u dalšího cvičení.